A jo, Kubíku, ještě já. Ještě ty. Dobře. Vtip. Hotr a padák. Prepač, ne. Toto je druhá strana. Jo, to, cože? A tu máš třetí. Tak jo, tak čítám, jo. Poslala to Petra z Brna. Hovorím, že nám posílají zo zahraničí, no. Ze zahraničí tady je napsáno. Letadlo s 5 pasažéry má poruchu a routí se k zemi. K dispozici jsou ale jenom 4 padáky. Musí se tedy dohodnout, kdo z nich zůstane bez padáku. První říká, jmenuji se Marek Novák a jsem jeden z nejlepších českých fotbalistů. Mám nevyčíslitelnou hodnotu, moji fanoušci mě potřebují. Proto si myslím, že bych měl jeden padák dostat já a zachránit se. Všichni souhlasí, dají mu padák a on skočí. Mluví další. Jsem psychiatr, Jindřich Ztracený. Léčím duševně choré lidi, často i politiky. Cítím, že mne bude ještě dlouho potřeba, asi bych se měl také zachránit. Ostatní říkají, jo, jo, má pravdu. A dají mu druhý padák. Do třetice mluví opět pán. Jsem fotbalista, Janek Hotrt. A rozhodně jsem lepší fotbalista, než tady ten Novák, co vyskočil přede mnou. Všichni vědí, že jsem hodnej, skromnej, ale existují i blbci, kteří si myslí, že jsem hloupý. To není pravda, proto si beru padák a padám čau. Bere si padák a vyskočí ven. Zůstaly jenom 2 osoby. Papež a 10letá žákyně. Kam letěli ty vole papež, fotbalista, no to je no. A papež říká, dítě moje, jsem slabý a starý, přežil jsem už své. Ty máš život před sebou, vezmi si ten poslední padák, já tu zůstanu. A holčička říká, všechno je v pořádku, pane papeži. Máme paráky 2. Hotrt si vzal můj baťoch.